Prostředí meetingu Prague Playoffs v pražské O2 aréně si užívá letos i, ne, protože stejně jako v minulých letech, Anna Helebrantová. Takže jaké je to srovnání od roku 2018 do roku 2021? Tak já se účastním konkrétně po druhé tohoto prestižního meetingu a v obou případech jsem velice spokojená. Dnes se otevřela soutěž dvouhvězdového CSI, dvě soutěže, dvě vaše účasti ve startovních listinách. Pojďme k té první raní. Tak tam jsem vlastně menší tuře startovala s Epem, kde jsem to neodjezdila úplně optimálně, ale Epo skákal skvěle, takže doufám, že to napravím v dalších dnech. A Greta vlastně šla větší túru a šla jí bez chyby a byla jsem s ní moc spokojená, protože je to mladá klisná, byly to její teprve, myslím, třetí halové závody a skákala skvěle. Konečné účtování, 12. místo, spokojenost? Velká, tím, že vlastně je mladá a není moc zkušená, tak jsem nemohla moc závodit, ale jsem velice spokojená. Jaký byl parkour, který byl připraven? Tak parkour mi přišel takový rozehřívací, nebyl úplně z těch nejtěžších, ale jednoduchý úplně nebyl, takže jezdil se hezky. Co vás čeká v dalších dnech tady v pražské O2 aréně? Tak pravděpodobně budu pokračovat v rámci té menší túry. Díky. Děkuju moc.